Chodí pešek okolo, nekoukej se na něho. Kdo se na něj koukne, toho pešek bouchne. A hádle ze zdíry vystrkuje kníry. Za ním leze hadice, má červené střevíce. Bába se ho lekla, na kolena klekla. Nic se, bábo, nelekej, na kolena neklekej. Já jsem malý had, bum, pozor, když spadneš, já mám děti rád. No? Nejhadší? Nejhadší. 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 Hadší. Hadší. Hadší bude tak. Ne? Jo. Hadší. Končil pešek okolo. Se už točí hlavička, ne? Hadší. Nechej.